50 volták. Milan Engel, to je startovní číslo 102. To je Husaberg, taky dvoutakt, ale 300. A Honza Blažků je na KTMC motokrosové obsahem 250. Takhle vypadá, jako si to asi moc neuměj. Předvádí vlastně, já nevím, co se s motorkou dá, nedá dělat. Takhle to vypadá, když se to neumí a když se na trati i poperou, protože chtějí dosáhnout co nejvyšší výsledek. To má dát, To bude pěkný video. Kdo dřív přijde a kdo ten čas dosáhne lepší, protože ty úseky při enduru, hlavně protože jsou to obě dvě motorky endurové, ty to poznáte to podle světa a vybavení vlastně pro silný provoz. Takže musí dosáhnout na měřeným testu nejrychlejší čas. Já jsem se koupala! Jak musí překonávat, já nevím, 150 a nějaký skoky, tak to je vlastně nějaký na trati seriál je světa mistrovství Evropy a nebo i domácího šampionátu. Ale ta to ještě spal. Jsou závodné překážky a mám náplní činnosti, je zhruba nějakých 60 km až 100 km v náročných terénech a právě ten skládají zmizliny testů až 12 minutových, kde si musí podat co nejlepší výkon, bravurnost a získat a dosáhnout co nejlepší času. Své umění letos musím postavit znameník je v seriálu mistrovství Evropy, kde jsme se